Strana 34, cvičení 5. přečtěte si slovní úlohy, no a samostatně vypracujte. Přerušte video a za chvíli se sejdeme u porovnání výsledků. Tak co jste zvládli? A, B i C nebo jenom něco? Tak se podíváme na Ačko. Petr se učil slovíčka do anglického jazyka. První den se naučil polovinu slovíček, druhý den se naučil polovinu ze zbývajících slovíček. Aha, zbylo mu ještě osm slovíček naučení. Kolik anglických slovíček se měl naučit celkem? Tak tady bych vám přece jenom nabídnul ještě takovou, takovou grafickou úvahu. Tohle jsou všechna slovíčka. První den se naučil polovinu, takže. Tohle už umíme, jednu polovinu, takže jedna polovina a jedna polovina, takže polovinu už umí. Tak, a druhý den se naučil polovinu ze zbývajících slovíček, takže se naučil polovinu z poloviny. A polovina z poloviny je vlastně jedna čtvrtina. Takže se naučil tohleto. Zbylo mu ještě 8 slovíček, takže tady ta zbývající jedna čtvrtina rovná se 8 slovíček. Tak, čili když jedna čtvrtina je 8 slovíček, kolik jsou čtyři čtvrtiny, čili celek, máme tady, je to 32 slovíček, tak tady je to popsáno trošku. Podrobněji, ale já si myslím, že k pochopení někdy stačí takovýhle grafický náčrt. B. -čko. Pan Janík si koupil auto na splátky za 288 000 korun. Měsíčně má splácet 8 000 korun. Kolik měsíců bude splácet? Takže to asi bylo jednoduché, prostě celou cenu. Vidělit jednou splátkou a dostane se počet měsíců. Takže, pane Janík, budete splácet 36 měsíců. No a podíváme se ještě na C. Maminka si koupila svetr za 450 korun, halenku za 650 korun a kozačky. No, tady není cena. Kolik zaplatila? Jo, celkem zaplatila 2500 korun, tam jsem se přeřekl. Kolik korun stály kozačky? Aha, tady to je. Takže tohle máme celý nákup: 2500. Kupovala tři věci. Jedna stála tohleto, druhá stála tuhletu cenu. No a tady jsou ty kozačky. Takže od všeho odečíst tyhle dvě a zůstane nám. Cena kozaček, ano, je to tak. Sečetli jsme ceny, které známe, a odečetli od celkové ceny. Takže kozačky si maminka pořídila za 1400 korun. Tak, slovní úlohy hotové, máte to také tak.